také jsem měl několik momentů v životě, kde jsem si myslel, že bude nejlepší to vzdát. Jeden takový byl, když mě vyhodili od státnic po 8 letech excelentního studia, kdy jsem neměl žádné problémy. Mnoho let jsem na fakultě učil, podílel jsem se na její dennodenním chodu. Tak najednou u závěrečných zkoušek od státnic mě mí kolegové bez jakéhokoliv varování ani bez jakéhokoliv dobrého zdůvodnění normálně vyhodili, jak prvňáka. To byl moment, kdy jsem se naštval a vlastně jsem možná poprvé v životě použil tak trošku negativní energii a jak jsem byl naštván a chtěl jsem to mým kolegům ukázat, tak jsem sednul, tu knížku jsem opravdu přepsal do způsobu, kdy najednou se dá publikovat mezinárodně. Kdybych tu facku tenkrát od svých kolegů nedostal, tak bych tu knížku zřejmě publikoval v její původní podobě. Takže od vyhozeného studenta se mi ukázala možnost, jak proměnit obrovské mínus v plus. Kdybyste se stejnou otázku zeptali dnes už zesnulého filozofa Jana Sokola, tak bych vám možná řekl to samé, co řekl mně, že na to, abychom si uvědomili, že nás nebolí břicho, nás zejména musí několik dní bolet.